Tohle je interiér synagogy v Úštěku, kde to je nějaký centrální pult, jak tomu říkají. A tady nahoře je galerie vyhrazená ženám. A to je krásný strop nebe se hvězdami. A tady asi seděli vyznavače víry. Takže synagoga je takhle, vypadá takový domeček. Později k tomu přistavili předsínku a vyhnali to o půl štoku, to je tohle to okno, které vypadá jak do sípky, aby tam mohli postavit tu galerii pro ženy. To je rámus jak v židovské škole. Tak ono jich asi tolik nebylo, když jich bylo 60, co za mnou těch židů, tak 20 dětí asi neměli. A kromě toho to asi byla malotřídka. To byla třídka. No, jedna třídka. Učitel a tady je, tak já nevím, 5 dětí. No, tady bydlel ten. To měl dobrý, ne? Tady měl cimru. A tady měl rovnou... Kouknu, jestli přišli děti, a když nepřišli, tak zlehnul a spal. Hrabín. A místní hrabín přichází. A to je vidět, že to je věžová struktura. To je z údolí po tůčku. Z náhoří je to takový domeček. A to je to takováhle... Taký nebago.